První písemná zmínka o české černé je z roku 1448. O rok později je v zápise uveden i majitel obce, rod Tamchinů z Doubravic, s polovinou jelena v erbu. 50 let se obec nazývala Tamchinova Čermá. Tamchinové v polovině 16. století odešli do Náchoda a roku 1581 se připomínají naposledy. Česká Čermná patřila k náchodskému panství až do pádu feudalismu v roce 1848. Tehdy se Česká Čermná stala svobodnou obcí a jako samostatná obec vystupuje bez přerušení až dodnes. Obec má katastrální výměru 890 hektarů, které se nacházejí v nadmořské výšce nad 500 metrů. Dvě třetiny výměry pokrývají lesy. Počet obyvatel je 430, z nich 80% pracovně činných odjíždí za prací do Náchoda. V obci je potravinářský obchod, pohostinství, cukrárna, autoservis, lisovna plastových hmot, klempíř, švec, instalatér, umělecký kovář a další samostatní řemeslníci. Starostka České Černé je spokojená s tím, že její obec nestárne. Udržuje si neměnný stav obyvatel již od roku 1946, kdy odešlo 70 občanů osidlovat pohraničí, hlavně Broumovsko. Obec má 176 čísel popisných a 20 rekreačních chat. Kaple svatého Václava postavená v roce 1941.